Mám tady uzeninu, cibuli a česnek. A v tomhle chytrým přístroji to všechno rozšmelcuju a udělám si z toho nádivku do pyrohu. Všechnu tu uzeninku jsem si sloupla, protože dneska mě ta šlupka už přijde nepoživatelná. A tady mám nakrájený česnek s cibulí. A teď to všechno budu takhle ládovat do toho stroje. Tak. A tady kousek. Tak. A budu dělat rámus. Teď si na tuhle misku. Možná. Tak. Sundáme jeden dílek. Druhý dílek. Vyndám nejdřív kus toho masa. Tak a teď vyndám ten sekáček. Tím nožem to bude určitě líp než tou gumovou stěrkou. Tak, takovouhle krásnou nádivku do pyrohu máme. Takovouhle nádhernou nádivku do pyrohu teďko máme. Tak. Nádobku vrátím zpátky, protože to tam nemáme všechno. Tralala, tralala. Tak, už. Vrátím zpátky i ty nože. A dám zbytek uzeniny. Tak. A zbytek cibulky a česneku. Tak. A ten rambajs už vám ukazovat nemusím. To už jste viděli. Tak. A tady mám připravenou náplň do pyrohu. Budeme dělat pyrohy. Ahoj.
budu dělat pyrohy. Masové pyrohy. Náplň jsem si už připravila. Tady mám půllitrový hrnek hladký mouky. Udělám si důlek. A do toho důlku si nadrobím půlku téhle kostky droždí. Jestli se mi to povede rozbalit. Když se mi to povede rozbalit. Já mám ty ručičky čím dál tím víc vreptavější. Tak, tady mám tu půlku té kostičky. Tam nedošáhnu přes tu kameru to nadrobit. Tak. Hrábnu pro trochu cukru. Tak. A zaliju teplou vodou. Zaliju teplou vodou. A počkám, až mi vzejde kvásek. Já vám neukázala recept. Tak teď teda. Půl litrový hrnek hladký mouky, půl kostky droždí, sůl, jedno vajíčko, dvě lžíce oleje, voda na zadělání. Tak. Tak se podíváme, co dělá kvásek. No jo, to je kvásek jako kvásek. To je kvásek jako kvásek. Tak teď si tady dám po těchto malinkatých lžičkách dookola sůl. Tak. Vyklepnu jedno vajíčko. Píšou dvě lžíce oleje a já mám tady takový akorátní zbyteček, to je jako kdyby ty dvě lžíce. Šup tam s tím. Pěkně všechno. Tak. A tady mám připravenou teplou vodu, ta podle potřeby na zadělání. A začneme vymíchávat těstičko. Tak. Tak, přilejeme vodu. Přiměřeně. Ale už jenom trošinku opatrně, abychom neutopili mlynáře, jak se říká.
A začneme vytloukat. Začneme vytloukat. Kdo má robota, ten tu práci udělá za něj. Já to mám jako fitko. Pěkně cvičeníčko. Posilovna. Tak dlouho, dokud se těsto nebude chytat mísy a bude pěkný uhledný bochánek. Těsto máme vypracované. Tak přikrejt. Přikrejt, říkám. A na teplém místě hodinu kynout. Nejméně hodinu. Tak, ukaž se. No jo. Pěkně, pěkně. Jde pak ty kynutý těsta tu hodinu prostě potřebujou. Tak tady si na pracovní plochu dám mouku. A těsto si pěkně vyklopím. Tak. Nejdřív si ho pěkně v té míse ještě takhle pěkně zpracuju. Tak. A tak. Tak. Teď s ním tady na tu pracovní plochu na mouku. Tak. Tak. A hezky propracovat pěkně ručičkama. Pěkně ručičkama hezky zpracovat. Tak. No jo, už praskají puchyře zase. Už zase praskají puchyře, to je ono. Tak. A teď musím to těsto rozdělit. Nejdřív na dvě. A teď taky na dvě. Každou tu část. Tak. A tohle, co jsme si teďko udělali, vlastně ty čtvrtiny z toho jednoho těsta, tak z toho zase takhle si to rozválím. A budu dělat z každého tři.
sem. Pěkně mouku rozprostří hezky. A zase hezky tři. Tak. A tohle pěkně ze všech. Tak, tady mám připravený pomoučený prkno. Tady mám připravenou náplň. Tady mám připravený bobánky na výrobu. Čím to budu? Možná kulatý nož. Tak. Pojď. A pořád mouka. Mouka. Kde je pak? Tak si vezmu kus té náplně. V lednici pěkně zatuhla, tak se dá pěkně tvarovat. Udělám si z ní váleček a ten váleček pěkně zabalím. A dám na to prkno. Tak, další. Další. Naberu si náplň. Pěkně si z ní vytvaruju váleček. Do těstíčka a zabalit. Tak, první dva máme hotové, další uděláme. Tak, tady jsem si dala rozehřát mojeho milovaného tefalíka. Stupně jsem zatím nastavila na 140, ale ono to nezaostří. No. Je taky spůrnej. 140 prostě jsem si tam zatím dala. Tady mám hotové ty pyrohy. Z toho množství jich je 12. A tady mi zbyla náplň. Tu jsem dělala ze 4 špekáčků a jedné nohy tlustého párku. No a tohle mi z toho zbylo, ale žádný problém. Z toho zbytečku my si uděláme pomazánečku. Tak, tohle je jenom čistě uzeninka s cibulkou a česnekem. My si do toho něco ještě přidáme a bude pomazánečka. Tady mám misku v misce. Děravou misku v pevné misce. Vystanou ubrouskama, připravenou na pyrohy. Olej se nám už snad rozehřál, tak si tady připravím sítko. A na to sítko si vyskládám naše pyrohy. Neměla bych to s nima přehánět, protože oni nabydou, tak jdem se koupat. A pěkně ze všech stran, skoro až do hněda. Průběžně musíme otáčet.
aby se nám rovnoměrně dělali ze všech stran. Tak. Rovnoměrně pěkně ze všech stran. Vzpomíná si někdo na ty pyrohy, co se prodávávaly za totáče na Masaryčce? My jsme je celá naše rodina strašně měli rádi. No tak tímhle bych se těm pyrohům chtěla trochu přiblížit. Pravda, ta náplň moje je úplně jiná. Oni měli náplň masovou, opravdu z masa, ne z uzeniny, ale z masa. No, já jsem si to ulehčila, udělala jsem si náplň z uzeniny. Tak, uvidíme, jak se nám to povede. Tak, kaš. Jo, máme s obou stran. Do zlatova, koupel skončila. Jdeme na mísu. Tak, tentokrát tam dám jenom 4, protože by mi zbyly 2, tak uděláme 4 a 3. Tak, koupeme. Tady máme na míse prvních 5 usmažených, hotových. Tak je přikryju dalším ubrouskem, aby ty, co budu dávat navrch, je zbytečně moc neomastily. A takhle budeme pokračovat, až budeme mít všech 12 usmažených. A tady jsou vyskládané všechny naše pyrohy a jeden na talířku. Připraven být sněden. A máme jich celkem 12. Tak dobrou chuť. A tady vám chci ukázat náš pyroh pěkně na řezu. Jak je nádherně nadýchaný. Nádherně nadýchaný. Tak dobrou chuť.